Znáte je. Mají energii, odvahu a talent. Pohodě, jo. Neboj, jsou fakt v pohodě, počkej, až si je poslechne. Stačí málo a svět jim bude ležet u nohou. To si snad dělej prdel. Jdeme. Django. Jenže aby mohli být slavní, potřebují peníze. Co jsi to kecel o tom psovi? To s tím unosem. To jsi dělal prdel, to jsem to nebral vážně. To nej tak blbej nápad. Od někoho, kdo jich má až příliš. A kde je Johník? Ježiši, co to je za potvoru? Normální pes? A na nikom, kromě jeho psa, mu nezáleží. Kolik chcete? 400 tisíc. 200 tisíc by stačilo. Chci, abys ho našel a přivez zpátky. Pokusím se. A ne, aby to dopadlo jako minule. Nechci se v novinách dočíst o žádných mrtvolách. V novinách se nedočtete nic. Z malé lumpárny je velký problém. V totálním průseru. Dost velký na malou kapelu. Tenhle gor nepřestane, dokud nás všechny nezabije. A jejich rodiny. Co je? Něco mě kouslo. Co by tě mohlo kousnout? V dubnu. Mám problém trvá. Sakra. A čím větší máte problém, nechceš jít přes ty koleje, že ne? Tím šílenější jízda vás čeká. Dokud vás nedostanou. Smažte si nohy. Neboj se, uděláme, všecko uděláme. Tati, rychle, pokaž nás! Ale ty na mě moc nemluv. Postav se rovně. Rychle zdrchat. Musím jako pracovat, jinak mě máma zabije. Ty jsi tam nezavřená. No právě. Kurve, kurve, to hajzlo. Oběru a jsem tam. Jsi debil. Tak dám to robit, co říkám, nic se mu nestane, pan Máješ, pičo. Nikdy mě nikdo tak strašně nenasral, jako ty a ty tvoji imbecilní kamarádi. Tak nikdy jo. Další komedie o tvůrců snowboardňáků a rapťáků. Tak to je nářez. No tak to tam nářezám! Tentokrát trochu černější. Ty král. Moje všichotní číno. Aspoň trošku uznání, ne?